Pražské hradby patří mezi nejzachovalejší středověká opevnění v naší zemi. Naši předci je postavili už ve 14. století a město je teď postupně opravuje. Letos se začala opravovat východní část, začalo se v červnu, předpokládaný konec je někdy v půlce listopadu zhruba a bude se dělat zhruba tak v délka 42 metrů. Přesnou celkovou délku hradeb neznáme, ale víme, že do nich bylo zabudováno celkem 24 bašt. Je to tak? Bašty tady byly, zrovna tadyhle byla bašta, ale je na to zpracovaný projekt na tu celou východní část a po té baště zůstane pouze náznak, půdorysně, nebude se vystavovat znova. Východní část, která se teď opravuje, je posledním úsekem, na kterém se začalo pracovat. Vzniklo to tím, že tuta celá část patřila soukromému majiteli. Potom, co se město s ním dohodlo, on převážnou část toho teda poskytl městu, nechal si svůj díl a tím, že se to bylo majetkově srovnaný, tak se mohlo začít s opravou. Nejdřív ale bylo nutné zajistit stavbu potřebnými finančními prostředky. Letos jsme zařadili hradby do programu regenerace městských památkových rezervací a zón, což je fond Ministerstva kultury. A tím, že teda peníze přišly, tak se udělá poměrná část těch hradeb. To znamená taková, na jakou budou stačit finance od Ministerstva kultury plus prostředky, které přidá město z vlastního rozpočtu. Z programu regenerace je tam 595 tisíc a celková částka za opravu za tu letošní část bude 1 300 000, takže město dává 700 tisíc. K hradbám v této části města ale přiléhají, jak jsme už řekli, pozemky soukromých vlastníků. Od nich město nejdřív muselo získat souhlas, aby se k opravám mohlo přistoupit. Než se začne cokoliv projednávat a vymýšlet, tak se s nima musíme dohodnout, za jakých podmínek nás pustí na svůj pozemek a co všechno můžeme a nemůžeme. Naštěstí firma, která opravy tachovských hradeb v současnosti provádí, není v oblasti záchrany památek nováčkem. Ve výběrovém řízení uspěla firma, která už opravy prováděla a prováděla opravu hradby v ulici K.H. Borovského. Do listopadu by se tedy měl propojit už opravený úsek hradeb pod barokem se současně opravovaným úsekem a dál. Dole za barokem byly taky hradby, které vlastně propojovaly tuto východní část s jižní částí podél řeky, ale to už se nikdy nedá postavit, protože v těch místech stojí domy, ulice. Zkrátka, běh času tady nevratně změnil tvář našeho města, ale podstatný kus historie nám v našich hradbách zanechal.